tady Jirka nám tady si ukazuje, jak se houpe. Jirka se nehoupe tak moc, jako originálně by se mělo. A zde, ona to má lépe, vidíte. Tady sedí někdo, kdo se taky houpe. Nějaký malej kluk. A toto je tvůrce tohohle kanálu. Ale nevím, proč ho ani vytvořil, k čemu je, když tam moc nic nedělá. Jo, aby natočil moje, jak jsem byl. To je tím, že to neumím. To je tím, že mě nemám čas. Taky si.